Jedna horká největší novinka. Závodit budu už tento měsíc. Takže ve středu jsem dostala informaci od mý koučky, že teda změna plánu a že místo New Jersey vyrazíme do New Yorku a budu soutěžit na Grand Prix v New Yorku a bude to probíhat v sobotu 27. října. Ano, slyšíte dobře, už tenhle měsíc a je to asi za 3 týdny. Takže trošku nervozita, ale jak mi radí Mikey, hlavně nebuď ve stresu, protože jakýkoliv stres se projeví na těle. Život je prostě o tom, že není všechno tak, jak si přesně naplánujete, tak uvidíme. Snažím se to teda brát pozitivně. Já tuhle show beru jako další nějakou zkušenost a mým gólem a cílem je se zlepšit hlavně v prezentaci a v posingu, kde já osobně cítím velký mezery a já osobně bych se v tom chtěla zlepšit, protože opravdu, když sleduju třeba Olympii a opravdu tyhle ty obrovské soutěže, nebo tuhle největší světovou soutěž, tak ty holky prostě tu prezentaci mají úplně eňo, ňuňo, pintlich. A já vím, že to třeba nebylo ani tolik vidět a spousta diváků nebo vy na těch videích jste to ani nevnímali, ale já vím, že na tom stage jsem prostě se hrozně klepala a že jsem nevěděla pořádně, kam mám koukat, kam mám jít a celkově nebyla jsem tam uvolněná, nebyla jsem tam přirozená a určitě to je prostě vidět, jako jsou různý stresy vidět na vašem těle a nejsou žádoucí, protože když se stresujete, tak prostě to tělo má tendenci všechno zadržovat a neposlouchá vás, tak na tom stage mě taky teda úplně neposlouchalo. Nebo já to aspoň vím vnitřně, že tam prostě ty mezery byly. Takže já tuhleto soutěž beru jako takový další krok, kdy se musím otrkat a kdy trošku k tomu stage víc přilnout. A další větší následující třeba góly nebo cíle eventuálně budu směřovat na příští rok až po nějaký off-sezóně, kdy budu to tělo nebude v takovém jakoby presu a bude schopno nabrat třeba další svalovou hmotu. Takže na tuhletu soutěž já hlavně jdu z toho důvodu, abych se otrkala na stage a opravdu upřímně říkám, že si od toho moc neslibuju, protože, jak říkám, ta příprava mi přijde teď docela krátká. I když koučka tvrdí, že vlastně moje tělo už jednu přípravu prošlo a že ta mezera mezi tím nebyla taková, že jsem zpátky tolik tuku nenabrala, že to je všechno v pořádku a že by mě tam neposílala, kdyby si nemyslela, že prostě tam šance je zase se nějak umístit. To samý samozřejmě Mikey, který mě v tomhle tomu absolutně podporuje, když teda koukal jako blázen, že takhle rychle do toho jdu znovu, ale ví, že to chci, takže je taková podpora a rozhodně mi to nevymlouvá. Každopádně mě hned zarazil a řekl mi, hlavně se nestresuj, protože jinak na tom těle bude prostě všecko vidět. Takže první věc, kterou jsem vám chtěla říct, je tahle velká změna a že z původního plánu, že bych soutěžila v listopadu, se tento týden ve středu všecko změnilo a budu teda teď už na tuty soutěžit v říjnu. Takže si pamatujte, 27. října mi prosím vás všichni držte palce na prejudging, což je takový to předběžný kolo, by mělo probíhat ve 12 a potom finální v 6 hodin večer, takže v sobotu dopoledne budu trošku ve stresu a v sobotu odpoledne
budu teda na stage, tak na mě myslete. A šoule, tahle ta, co bude, tak opravdu bude tenhle rok poslední. Protože bych chtěla zase trošku na té postavě zapracovat, abych se mohla případně příštím roce posunout trošku dál. V podstatě na začátku příštího roku se rozhodnu, jestli půjdu dál. Případně jestli půjdu, tak jestli půjdu na jarní sezónu, anebo jestli opravdu budu chtít nějaký větší zlepšení a nechám to zase až takhle na srpen, září sezónu. Uvidíme. Říkám to proto, protože se mi tenhle ten týden podařilo konečně získat i feedback od vlastně těch rozhodčích, co tam byly, což byly prostě světový nejznámější rozhodčí, byly teď i na Evil z Praze. A trvalo to teda měsíc od nich dostat nějaký e-mail a feedback na celkovou moji prezentaci a postavu a co bych měla zlepšit. A překvapilo mě teda docela, že k mý prezentaci neřekli ani slovo, což já teda osobně zase já opravdu jsem to vnímala negativně. Ale řekli mi, že vlastně celkový ten e-mail byl velice krátký, jo. Ale v překladu to vyznělo ty tři věty, že vypadám dobře, že vršek tam by jakoby ani nic neměnili a spodek, že by chtěli, aby můj zadek měl jakoby plnější tvar, aby byl takový víc prostě, jak to mám říct, naplněný, brazilský, víc takový vypoulený. A aby byly moje hamstringy, což jsou zadní nohy a ty opravdu teda jsou jedny z nejhorších partií, jak sundat a jak vypracovat, tak aby byly víc ještě vyrýsovanější. Takže na těchto těch dvou věcech já hodlám více pracovat. Co se týče tréninku, tak tenhle ten týden jsme najeli na kardio, který mám 6x týdně. A silový trénink, který mám 4x týdně. S tím, že mám neděli kompletní rest day, tak jak jsem si to já rozdělila. A v neděli budu posílat i report vlastně koučce s fotkami a s mírami, s váhami, s procentem tuku a tak dále a tak dále. A vlastně od toho se odpíchneme případně a uděláme změny na další týden. Teď soustředím hlavně na redukci tuku. To znamená, že jsem v kalorickém deficitu, tak od koučky žádný makra, nic takového. Já mám daný návrhy vlastně na gramáže jídla a koriguju si tu formu těch jídel nebo to rozložení, nebo ne rozložení, ale ty ingredience tak nějak sama s tím, že samozřejmě využívám ty nejlepší potraviny k bodybuildingu. Určitě v mým jídelníčku nechybějí vločky, určitě tam nechybí bílá rýže, určitě tam nechybějí jakýkoliv proteiny. Hlavně teda proteiny, které mají omega. A určitě tam nechybí zelenina, a to hlavně zelená zelenina. A co se týče suplementace, jestli vás zajímá, tak suplementaci mám a dodržuju denně v podstatě protein, dodržuju denně glutamin, BCAAčka a suplementuju vitamíny, jelikož v přípravě nejedu žádný ovoce a v podstatě se vyřazuje cukr na
minimum, takže vitamíny je důležitý suplementovat, protože to tělo je v kalorickém deficitu, to znamená, že je náchylný i víc k virózám, k nemocem, takže vitamíny se rozhodně musí se suplementovat. Co je taky důležitý, tak je voda, a to momentálně piju teda galon vody denně, což je 4 litry, mám pocit, že snažím se pít 4,5 litru. A snažím se spát pravidelně. Já teda nejsem úplně nějak extra spavej typ, ale těch 7 hodin se snažím. Koukejte, jakou jsem si udělala radostku. Vlastně si takovýhle obrázek, nebo víceméně dva obrázky. Je na něm takovýhle provázek. A prostě dream. Dream big. Já miluji poslední dobou a takovýhle věci způsobem motivujou, nebo jsou na nich různý takovýhle slova, hlášky. Mám na to teď poslední dobou takovou uchylku. Hezký, že jo? Tak se mějte krásně, užijte si víkend a já se vám zase za týden přihlásím, jo?